Brácho, zasni, jdeme hrát auta. Jak si na to sednu, tak... Ne, ty si lehnu do své postele. Oh my god, please. Ty si lehnu do své postele. Nebo doma. Jdi do mé postele teda, nebo kam chceš. Lidi, já jdu flipem v postele a vy se dívejte spolu flipem. Tak ty si taky můžeš dívat. Tak jo, já to vím. Tak, co si tady za auto, chlapko si nebere, taky ne. Tuto ne. A ty máš jako ovladač? Jo, mám ovladač. Čekám, jak se usraní. Jo, čekáme slipku od Doutky. Dej hubu. Ne, já nebudu držet hubu, ale ty můžeš držet hubu. Takže zdar. Ale Kulině, já se stanu Tománo. Kulině, a ty budeš tam. Konečně důležitý. Kulině! Tohle říkají ty kluci. Kurva. Do prdě. Do píče, jaký máš auto. Normálně. Ne, nemáš. Máš to spolně. Kurva, jaký máš to auto. Kurva. Kurva, tady to. Normálně do prdele, mám normální auto. Kurva, to se budu vidět. Tady na vás. Však pleši, já to behoří motor, ne? Nehoří mi motor. Ty drž hubu. Jo, a ty budeš v té Dělej lajky a odběry. Kurňa, co se tam? Já jsem si tady zasekl. Jo, a ty debile? Já nejsem debil. Jak nejsi? Hej, já kvůli tobě nebudu mít odběry. Jak nejsi? Jo, jak? Jak ty nejsi debil, já jsem třeba. To seš ještě. Tady jsou ty lidi, tam ty lidi jsou do píči. Hej, co jsi říkal? Ty lidi jsou nejlepší, kteří mě odbírají. Jestli mě neodbíráš, tak... Jestli mě neodbíráš, tak mi odběr. Nebo chytneš rakovinu. Už se sám mluvím. Takže dej lajky a odběry, nebo chytneš rakovinu. Ticho! Tak, nechci schovat, jak mě kašíš, jo? Dostaneš šampon. Mami, ale musíš mít spokoj, kuriózní. Dejte mi ho syna. Ne, ono už ne. Dejte mi ho syna. Tak jo. Profujte. Hej, Jaké baráko. hej, ale přestaň. Přestaň, Kubine. Já nebudu to vypínat. A jak to tak to ti vypleš? Jo, já to nebudu dávat 10 000 minut. Ale, a víš, co říkal kluk? Kurňa. Tati? Já nejsem tvůj táta. Nebo brácha? Brácha. Tati? Hej, Jo, brácho. kamo, vypadáme nějaký debilní fotky. Brácho? Brácho, kam je
je bacha. Tak ten brácha. Přestaň. Tak ten brácha volá. Přestaň už. Tak ten brácha volá. Podívejte, už je pokladej. Vidíš? Vypadněte ven. Já. Takže konec lidí a takže lajky odběry, jestli nemáš odběr, tak chytneš rakovinu. Takže odběr. Takže mi dávej odběr. Čus se mi to vybilo. Čau.